právě se vracím z úžasného CEO klubu, který jsme měli u jednoho člena a bylo to skvělý. Dal jsem podnět, řeším nějaký problém, 13 názorů majitelů firem mi perfektně zodpovědělo dotazy, které jsem potřeboval. Jako bonus je to ještě u každého člena ve firmě, takže poznáme, jak kdo pracuje, ty provozy, je to úžasný. Noví přátelé, nový obchodní příležitosti, já můžu CEO klub jedině doporučit. Jednou jsem nebyl, lituju toho, myslím si, že mě uniklo spoustu skvělých rad a možná i nějaká příležitost. Naštěstí to máme každý měsíc, takže už se těším na příště.